bych poprosila teď Michaelu Šormovou, zástupkyně městské části Praha 7, jestli by mohla vlastně říct, co ona u nich na úřadě dělá, a potom jestli třeba zareagovat na to, co tady zmiňovala Aliance pro individualizovanou podporu, jestli má Praha 7 třeba dostatečný počet dat o svých pečujících. To jsou takové jako možnosti, kudy se ubrat. Jo, dobrý den, děkuji moc za slovo. Slyšíte mě dobře všichni? Jo, skvělý. Tak já vás všechny velice zdravím. Já pracuji na úřadě městské části Praha 7 na odboru sociálního začleňování. Není to teda něco jako ten klasický odbor sociálních věcí, o kterým byste ale měli vědět, že na úřadě existuje a je to právě to místo, kde najdete ty sociální pracovníky, kteří by teoreticky měli vědět, kam vás odkázat v případě nějakých vašich nesnází. To znamená, určitě by bylo dobré, abyste věděli, protože těch pečujících se právě na úřady městské části obrací relativně málo lidí, že to, co vy musíte hledat, je právě ten odbor sociálních věcí, a pokud máte nějaký dotaz nebo podnět, vždycky je fajn oslovit právě třeba vedoucího odboru sociálních věcí. Já teda ale, jak jsem řekla, pracuji na odboru sociálního začleňování. Moje pozice je trošku jiná. Já nejsem sociální pracovník, mám pouze kvalifikační kurz pracovníka v sociálních službách, ale historicky mám osobní zkušenost s pečováním o svého otce, takže když nastavuju ty služby jako koordinátorka seniorské politiky, což je moje vlastně oficiální pozice, tak hodně pracuji s těmi zkušenostmi, které jsem nazbírala, a snažím se nastavovat ty služby pro pečující tak, aby byly právě užitečné, a vlastně dohánět všechno, co mě tehdy chybělo, veškerý způsob podpory. To znamená, začínám tím, že se snažím mít všechny informace o tom, jaké organizace poskytují služby, ať už sociální nebo zdravotní, na území Prahy 7, prioritně tedy pro seniory, ale do budoucna bych velice ráda stejný servis zajistila i lidem pečujícím o děti s handicapem, protože tak nějak vnitřně mám pocit, že ta jejich situace je ještě mnohem jako složitější, a teď se nechci žádných jako pečujících o seniora dotknout, ale vnímám to tak. Takže jedna věc je, že se snažíme, nebo já se snažím aspoň v rámci toho úřadu mít všechny informace, které by se mohly hodit, být schopná je těm pečujícím předat. Vždycky, když zjistím nový organizace, tak ty kontakty předávat i všem sociálním pracovnicím, aby je mohli potom předávat dále oni. Zároveň vlastně tady máme, spolupracujeme s Diakonií a projektem Pečuj doma na tom, že jsme vytvořili poradnu pro pečující, která je dostupná, teď byla dostupná v tom covidovém období po telefonu, ale jinak funguje prezenčně v Poliklinice Prahy 7, předtím na informačním centru Prahy 7. Máme tady poradnu pro lidi po cévní mozkové příhodě, a snažíme se vlastně realizovat tady třeba i setkávání neformálních pečujících, které organizujeme, zajišťujeme prostory. Zároveň máme vytvořený vlastně takovou jakoby půjčovnu fond kompenzačních pomůcek, aby jsme přesně vykryli nějakou fázi, než se třeba předepíše ta kompenzační pomůcka. Může to nějakou dobu trvat, než to schválí ten revizní lékař, tak aby ti, co to potřebují, to mohli okamžitě použít. A v současné době na úřadě dochází vlastně k takový jako, ono to trvá už docela dlouho, ale vyvíjí se software právě pro case management, kde by mělo být možné získat informace o všech těch organizacích, velice jednoduše se s nima vlastně skontaktovat, propojit, měly by tam být vidět i ty jednotlivé procesy, že třeba s tím klientem nebo pacientem, jak chcete, nějaká organizace zajišťuje určitou část péče,
je potřeba skontaktovat jinou organizaci, v jaké je to fázi a tak dále. Budeme se snažit, aby to bylo propojeno i právě s úřadem práce. Tam je to teda trošku složitý, je pro tu spolupráci natchnout, protože se setkáváme s tím, že pořád ještě u některých těch pracovníků převažuje názor, že příspěvek na péči je vlastně velice zneužívaná dávka, s čímž já teda jako bývalý pečující vůbec nemůžu souhlasit. Myslím si, že valná nebo 90% jsou doopravdy ty lidi, kteří to potřebují, a ta dávka je strašně nízká a měla by být mnohem vyšší. Nicméně, to, s čím jsem byla vyzvaná, abych vám dala tu zprávu, tak je vlastně, abyste se nebáli obracet se na to vedení toho města, na tu samosprávu, s tím, co vy jako pečující potřebujete. Právě proto jsem na začátku zmínila, abyste věděli, že existuje nějaký odbor sociálních věcí, který je vlastně ten, který by měl ten váš problém řešit, že existuje určitý radní, který se zase jmenuje radní pro sociální oblast a zdravotnictví, na kterého se můžete obrátit. A myslím si, že kombinace vlastně kontaktování té státní správy, což je ten odbor sociálních věcí, a zároveň politiky, což je ten radní pro sociální oblast a zdravotnictví, že je velice účinná kombinace, jak něčeho dosáhnout. Samozřejmě i tady platí, nebo já se snažím, když prosazuju nějaké změny, říct, podívejte, využívám těchto služeb, ale třeba pro moje potřeby to není dostatečný, moc by mi pomohlo, kdyby. To znamená, jako to, jakým způsobem vy to napíšete, taky může mít velký vliv na to, nakolik ochotně na to bude někdo chtít jako reagovat. To znamená, i ty úředníci jsou zkrátka jenom lidi, a když budete nepříjemní s tím, že já rozumím tomu, že máte nárok na to být nepříjemný, protože ta vaše situace je velice složitá, ale potom to nemusí mít ten kýžený efekt, který byste rádi, aby to mělo. Jinak, co dejme tomu pro vás, může být nějakou nadějí, že pokud se podaří vyvinout ten software, a já věřím, že jo, tak je zájem ze strany magistrátu, aby potom začal fungovat celopražsky, když se to osvědčí a otestuje, takže by to potom mělo být něco, co by mělo fungovat po celý Praze, a měl by to být takovej nástroj, který by přesně měl umožnit i to propojení různých organizací, ať už ze sociální nebo třeba i zdravotní sféry, dalo by se to vyřešit nějakým generálním souhlasem a tak dále. Vymýšlíme to, pracujeme na tom a těší mě, že něco jako Aliance pro individualizovanou podporu, a přiznávám, že jsem o tom teda nevěděla, takže jsem si to tady poznamenala a určitě se na to podívám, a asi by bylo fajn, i kdyby jsme se potom nějak propojili a zjistili třeba, jak postupovat společně, protože ten princip těch kontaktních míst, s tím já souhlasím a ten mi přijde jako velice dobrý. A co bych vám tak ještě řekla, nebo je možná, jestli máte nějaký dotaz, když byste chtěli, já vám pak taky do chatu můžu napsat na sebe kontakt, telefonní nebo mailovej. Pro mě je velice dobrý, když se ke mně dostávají ty podněty, co ti lidé by právě potřebovali. Já vycházím z nějakých svých zkušeností nebo rozhovorů s některými pečujícími, ale samozřejmě, co člověk, tak to zcela individuální případ a potřeby, a je fajn, když se těch podnětů sejde co nejvíc, protože na základě toho jdou ty služby nastavit co nej, jak bych to řekla, nejpestří. Já jsem zastáncem toho, že by měl být velký, že by měla být velká nabídka těch služeb, aby si člověk mohl taky vybrat tu, která mu nejlíp vyhovuje, protože zase moje zkušenost jako pečujícího je, že člověk dělá vlastně neustále nějaký velice výrazný kompromisy, že se vlastně rozhoduje mezi variantama, jako mezi jedním zlem a druhým zlem, a musí se zkrátka vybrat, a ani jedna
vlastně po učinění toho rozhodnutí málo kdy odchází s dobrým pocitem, tak jenom jakože, když budou ty informace o tom, co ti pečující potřebují a budou se dostávat přímo těm lidem na tom městě, kteří potom s těmi lidmi pracují, tak se zase může těch věcí víc změnit. Tak jsem vás jenom chtěla podpořit. Samozřejmě nevím, kde bydlíte, jak jsou vám tam nakloněni úředníci, ale zkoušela bych to skutečně přes toho vedoucího odboru sociálních věcí a přes radního pro sociální oblast a zdravotnictví. A můžeme potom klidně poskytnout třeba i nějaký příklad dobré praxe, jakože něco nám se tady povedlo a kdyby nějaká jiná městská část nebo samospráva chtěla si z toho vzít příklad a nějak to použít, tak rádi budeme sdílet to, jak to děláme my a třeba se to bude někomu hodit a může to dělat stejně, jako rozhodně si to nechceme nechávat jenom pro sebe. A na závěr jsem vám chtěla všem vzdát velký hold doopravdy, jakože máte mít velký uznání a velkou, jak bych to řekla, velký obdiv. A děkuji vám za to, co děláte. My děkujeme, já děkuji, Míšo. Tady si můžeš přečíst jako vstřícný reakce na to, co v Praze 7 děláte. A já ještě chci dodat to, že pokud byste měli nějaký dotazy, tak Míša, ona to teď říkala, tak reaguje i na dotazy lidí mimo Prahu 7 a pokud ví, tak ráda pomůže. Je to mimo jiné taky absolventka jednoho předešlého programu Spiralis. No a tady jsou dotazy, že to nefunguje mimo Prahu, že se bavíme jenom o Praze. Tenhle ten program primárně byl zaměřen pro rodiče nebo pečující z Prahy, proto tady řešíme Prahu, ale pozvali jsme Alianci a lidi, aby to bylo nad rámec Prahy. Jo? A velmi rádi, když získáme další podporu, se budeme věnovat i mimo pražským.